Prázdniny se nezadržitelně blíží a přestože my v Metrobusu si žádné prázdniny nedáváme, Vašek si nedávno stěžoval, že je na něj těch expresů trošku moc. Václav je tu sice pořád, ale přesto je to asi změna. Těch změn nás dneska čeká ještě celkem dost, tak pojďme na ně. Další expres právě začíná. Pražský dopravní podnik minulé úterý poprvé vyslal do provozu své nové kloubové autobusy Iveco Urbanway 18M. Jedná se o první kusy z dodávky, která může dosáhnout až 140 vozů. Autobusy jsou čtyřdveřové, v novém nátěru PIT, s maximální kapacitou 130 cestujících, paradoxně tedy méně než mají současné sorky. Ačkoliv se autobusy uvádí jako hybridní, dominantní je stále dieselový pohon. Automatická převodovka s elektromotorem se přidává jen při rozjezdu a brzdění. Kromě zbrusu nových autobusů se po více než půlroční pauze vrátili do provozu elektrobusy Škoda 36BB eCity, známé z linek 154 a 213. Výrobce provedl požadované opravy, snad tedy vozy konečně začnou plnit svoji roli a nebudou jen přítěží. Poslední novinkou je zahájení výroby nových tramvají 52T v plzeňských závodech Škody Transportation. Pro potřeby testování a homologace budou vyrobeny nejdříve 3 tramvaje, následně odstartuje sériová výroba. Pražští zastupitelé z výboru pro dopravu přijali usnesení o podpoře nové tramvajové tratě na východě Prahy. Jedná se o prodloužení ze současné konečné ústřední dílny dopravního podniku do Štěrbohol a Dolních Měcholup. Výbor doporučil radě města, aby s přípravou tratě počítala mezi lety 2027 a 2030, zahrnula ji do projekčních prací a přichystala na ní v rozpočtu peníze. Z usnesení bude těžit i developerská společnost Finet. Trasa by totiž měla obsloužit jak její současné bytové projekty, tak ty do budoucna plánované. Konečná by měla být zachystaným sídlištěm Malý Háj, sousedství plánovaného obchvatu Dolních Měcholup. Samotná firma má na takovéhle projekty, řekněme, štěstí. Něco podobného se jí totiž stalo i u projektu Kaskády Barrandov, kde profitovala nejen na stavbě trati do Slivence, ale i prodej pozemků DPP. Správa železnic v červnu tradičně zveřejnila první návrh nového jízdního řádu na železnici na rok 2025. Z tratí v Praze a okolí nejvíce zaujme nová linka S61, která původně měla jezdit z Vršovic přes depo Hostivař do Běchovic. Nakonec ale spojí hlavní nádraží a Uvaly. Dále pak změna konceptu osobní dopravy mezi Prahou a Kolínem, jak přes Poříčany, tak přes Nymburk, roztržení linky S7 v Praze a nové spěšné vlaky mezi Prahou a Táborem. Na celostátní úrovni je pak kromě nasazování nových souprav největší novinkou nová linka Baltic Express, která čtyřikrát denně spojí Prahu s Polskou Gdyní. Návrh je nyní možné připomínkovat. Své podněty k pražským linkám lze směřovat na ROPIT, k linkám středočeským pak na IDSK. Čau, tady je Dan, opět vás zdravím od střihu a opět stříhám v metrobusím tričku, tentokrát v černé variantě. A můžete si všimnout, že na ní máme tady takhle pěkně designový nápis Metrobus. A když ze slova metrobus odeberete 4 písmena, 5 jich tam přidáte a správně to slovo poskládáte, tak dostanete nápis Pardubice. A shodou okolností zrovna tam teďka předávám slovo Rafovi, který vám představí novou lávku na nádraží. Tak, dlouho jsem vlastně zdravil z Pardubic, tady mají nově otevřenou lávku, tady přístupy, eskalátory, ale bude to potřeba vyreklamovat. Lávka je skvělá v tom, že kromě toho, že propojuje nástupiště, tak propojuje i takhle části Pardubic přes celý kolejště, což podchod neumožňoval. České dráhy výrazně zjednodušily dlouhodobě hojně kritizovaný systém pro nákup jízdenek na noční vlaky. Cestujícím se nyní i hned po vyhledání spojení zobrazuje počet volných sedaček, lehátek i lůžek, a to včetně aktuálně nejnižší dostupných cen jízdenek za tyto služby. V další fázi si pak cestující může zvolit další detaily jako typ oddílu a místo v kupé. Bohužel si však nelze stále vybrat místo spánku. Překvapením ovšem je, že si přes prodejní kanály ČD lze koupit i jízdenky do soukromých nočních vlaků European Sleeper do Amsterdamu a Bruselu. Klatovy Železná Ruda, Kralupy nad Vltavou Kladnou a Zdice Písek. To jsou první tři železniční tratě, na kterých správa železnic přistoupí k takzvané prosté elektrizaci. Zatímco doposud instalaci trakčního vedení vždy doprovázely rozsáhlejší vylepšení tratě, prostá elektrizace počítá pouze se změnou trakce. U zmíněných tratí teď správce dráhy vybrali jejich projektanty. K samotné elektrifikaci by pak mělo dojít v letech 2027 až 2029. Od 1. července se zkrátí uživateli velmi kritizovaná dvouminutová aktivační lhůta jízdenek zakoupených v aplikaci Pitlítačka. Nově si budou cestující muset jízdenku pořídit či aktivovat nejméně 60 sekund před nástupem do vozidla, případně přepravního prostoru.
Původně se mělo jednat o kompenzační opatření v souvislosti se zdražením jízdného, nakonec však ke změně došlo výrazně dříve. Přestavba brněnského železničního uzlu dostala zelenou. Projekt naváže na architektonickou soutěž a zpracovanou studii od nizozemského sdružení Bentham and Crowd a West 8. Nové nádraží se má stát velkým přestupním uzlem mezi vlaky a MHD, obsluhovat jej budou i vysokorychlostní vlaky. Základní součástí chystané přestavby uzlu je stěhování hlavního nádraží k řece Svratce do oblasti dnešního Dolního nádraží. Ke stavbě nového nádraží má už Správa železnic pravomocné územní rozhodnutí. Začne v roce 2028, hotovo má být o 7 let později. Přichází léto a s ním i mnoho výluk v hlavním městě. V sobotu 29.6. končí výluka tramvají ve Spálené ulici, naopak ten den začínají omezení v oblasti Václavského náměstí, náměstí Bratří Synků, ulici Nádražní a mezi Štrosmajerovým náměstím a Výstavištěm. Nejzásadnější změnou je zajisté přerušení provozu metra C od 29.6. do 4.7. v úseku Pražského povstání Háje. Z autobusových výluk zmíníme další etapu v oblasti Slivence či od 1.7. výluku v Davli. A datum 29.6. se nese i ve znamení převedení všech autobusových a trolejbusových zastávek do režimu na znamení. Tomuto tématu jsme se věnovali tento týden hned dvěma videí, tak na ně mrkněte. A to je z dnešního Expressu už opravdu všechno. Čekají nás velké změny. My je budeme i nadále sledovat. Vysledujte nás, kupujte naše trička, odkaz máte v popisku a zase příště ahoj. Yeah.